pak se nejsou rozsáhlý. Já nevím, no. Pane Šoukovi, mě očekám, nebude. První sloku dáme tak normálně, a budu jako zkusit to za sebe. Nevíš, že budu rád? Možná dám já, jestli to vyděláte tak jako... A jako verbovat. To myslím, že to se podáme přes to, takže dáme to. Dáme to, David. Můžeme?